nás chránit míří sám jen Pán, co řídí hasič. Televize Barrandov uvádí Požárník Sam. Požárník James. Takže dneska prověříme všechny hydranty v celém městě, abychom měli jistotu, že fungují. Máme udržovat vysílačkou spojení se stanicí, když budeme venku? Dobrá otázka, Penny. No, já to obstarám. Nikdy neobsluhuju vysílačku. Dobře, Elvisy, máš dnes na starosti vysílačku. Jo. A já prověřím ty hydranty. Pane požárníku Jamesy, ta budova tamhle hoří. Slyšíš, Sáro? Přepínám. Požárnice, Sáro. Pardon, slyšíš, požárnice, Sáro? Tak to uhasíme. Přepínám. Výborně, požárníku Jamesy. Uhasili jsme další požár. Je to bezva hrát si na požárníky. Ale kdybych byl skutečný, bylo by to lepší. Jako náš požárník sám. Co to bylo? Podle mě to znělo z té tvé vysílačky. Základna Jupiterovi. Základna volá Jupitera. Jupitere, tak kde jste? Můj první hovor přes vysílač. Tak mu odpověz, Elvisy. Haló, pane veliteli Steele, je všechno v pořádku? Není, Cridlingtone, proto asi volám. Lev je zamčený v Mikeově autě na Horní ulici. A Mikeovi spadly klíčky do kanálu, takže potřebuje pomoc. Rozumíme, pane veliteli Steele, už tam jedeme. To je přece hned za rohem. Mohl bych ho zachránit a pak bych byl jako skutečný požárník. Ale Jamesy, fakt nevím, jestli by si měl. Neboj se, Lve, brzy ty dveře otevřeme. Pomoc už je na cestě. Neboj se, Majku, dokážu ti ty tvý klíče vytáhnout. Do kterého kanálu ti spadly? Tamhle do toho. Tak tady se bude hodit můj magnet. Tak, stačí, abych ten magnet spustil ke klíčům a oni se k němu přichytí. Výborně, požárníku Jamesy. Nazdar, Majku. Prý ti spadly klíčky do nějakého kanálu. Už je to v pořádku. Tady požárník James mi je vytáhl. Výborně, požárníku Jamesy. To se ti povedlo. Díky, Same. Jednou bych chtěl být skutečným požárníkem. Jako ty. A to určitě budeš. A vylovil jsem Mikeovi klíče. A pak mi Sam řekl požárníku Jamesy. Jako bych byl skutečný požárník. Páni, vážně? Jo, takže budu nachystaný ve střehu, kdyby se objevil další případ, kde bych mohl pomoct. Tady jsme hotovi. Tím pádem jsou všechny hydranty zkontrolované. Základna Jupiterovi. Cridlingtone, tak si tam. Zase ta vysílačka. Haló. Pane veliteli, jste tam ještě? Mám pocit, že nás neslyší. Víš, Elvisy, když mluvíš, musíš zmáčknout ten knoflík. Až domluvíš, zase ho pustíš. Aha, máš pravdu. V Hibbertově ulici. Opakuji. Norman Price uvázl na stromě v Hibbertově ulici. Slyšela jsi to? Vsadím se, že bych ho dokázal zachránit. No já nevím. Připadá mi to nebezpečné, Jamesy. Ne, pro požárníka Jamese. Jen si musím půjčit tátu v žebřík. Pomoc! Zachovej klid, Normane, zachovej klid. Sam dorazí, co nevidě. Žádný strach. Požárník James je na dosah. Dostanu tě dolů na to, tata. Já se na to nemohu dívat. Takže, Normane, polezeš dolů pospátku. A já ti budu říkat, kam máš dávat nohy. Pomalu, Normane, trochu doleva. Už to skoro bude. To je ono, Normane. Díky,
požárníku Jamesy. To nic nebylo. No, Jamesy, sice nevím jak to, ale zase si nás předběhl. Výborně. Díky samé. Ale musíš dávat velký pozor, když někoho zachraňuješ. Některé věci mohou dělat jen cvičení profesionálové. Jasně, požárníku samé. Je čas oběda. Něco si usmažím. Co tu máme? Dám si rajčata, salaninu a klobásky. Tak to radši zavolám požárníka sama. O ne! Mike Flood způsobil doma v kuchyni požár! V domě Floodových došlo k požáru, pospěšte si! Aha, všichni jsou přece ve voze. Takže jsem teď jako opravdový požárník, protože mám vysílačku. Základna volá Jupitera! Zase se něco děje. Nevím, jestli by si je měl poslouchat. Slyšíte mě? U Mikea Flooda v kuchyni hoří! Musíte se tam vydat co nejrychleji! Už tam jedeme, pane. Požárník James vyráží do akce! Ale Jamesy! A kruci! Tohle vypadá na požár. A Mike je možná uvnitř. Musím ho rychle varovat. Ale ne! No, Majku! Ano, veliteli Steele, jsem teď bezpečně venku. To je dobře. Hlavně se nevracej dovnitř. Mohlo by to být nebezpečné. Majku, neviděl jsi Jamese? Ne, Sáro. Pomoc! Nemůžu ven! Je tam vevnitř. Co? Kdeže je? Ale ne. Žádný strach, už je tu požárník sám. Ten bude vědět, co dělat. Požárníku samé, James je tam uvnitř. Cože? Nesmíme ztrácet čas. Jamesy, kde pak jsi? Tady v obýváku! Nemůžu najít cestu ven! Elvisi, vypni přívod elektřiny. Já vytáhnu Jamese. Chytni mě za ruku. Vyberu tě ven. Hurá! Díky bohu. A oheň je taky uhašený. Díky samé. Už nikdy nebudu poslouchat svou vysílačku, přísahám. Aha, tak takhle si nás vždycky předběhl, Jamesy. Napojil ses totiž na naši frekvenci. Omlouvám se. Chtěl jsem být prostě skvělý požárník, tak jako ty. Ale mám pocit, že mě to přešlo. Jen ne tak z hurta, Jamesy. Statečný kluk jako ty by mohl být jednou výborný požárník. Vážně? Ano, jen musíš dostat odpovídající výcvik. Ale mezi tím bys třeba mohl pomáhat u nás na stanici. Jo! A já tě naučím, jak se používá vysílačka. Staniční velitel Steele volá Elvise Cridlingtona. Cridlingtone? Haló? Volá mě vysílačka. Vezmu to. České znění připravili Pavel Vondra, Jan Batěk, Milan Slepička, Libor Terš, Marcela Kysilová, Roman Hájek, Martin Stránský, Bohuslav Kalva, Petr Gelnár, Aneta Talpová, Jakub Nemčok, Hana Haladová, Rudolf Stránský, Zbyněk Ryba, Pavlína Kostková-Dytrtová, Helena Hanson-Dytrtová. České znění v roce 2011 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.